Znáte místo v Praze, kde lidé bydlí uprostřed přírody a přitom se za pár minut dostanou autobusem na metro? Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás připravuju nová videa o těch nejzajímavějších věcech a místech v Praze. Proto budu rád, když budete můj kanál odebírat. V dnešním videu se vydáme do Nebušic. Cestu začneme tady na Nebušické vyhlídce. Nachází se na kraji skalnaté rezervace Divoká Šárka, která patří k největším parkům v Praze vůbec. Tyto pohledy se rozhodně neomrzí. Popošli jsme jenom 3 minuty a už jsme v Nebušicích. Díky blízkosti Šárky patří bydlení v této městské části k nejlukrativnějším v celé Praze a myslím, že je to na místních domech vidět. Nejdříve si ale povíme něco málo o historii. První dochovaná zmínka o vsi Nebušice je z roku 1273, kdy spolu s okolními vsemi tvořili hospodářský celek panství Strahovského kláštera, který trval až do roku 1848. Uprostřed Nebušic byl v roce 1886 postaven tento římskokatolický kostel svatého Cyrila a Metodie, který je současně hlavní dominantou městské části. Ze stejné doby je zde také tato lípa, která byla zařazena mezi významné stromy Prahy. Na bývalé návsi Nebušic totiž byly zasazeny 4 lípy na počest sňatku korunního prince Rudolfa s princeznou Stefanií. Chráněná lípa je údajně jedinou z nich dochovanou. Při procházce Nebušicemi vás jistě zaujme tato stavba s rybníčkem, potokem a zahradou. Je to původní obecní vodárna z 20. let 20. století. Po dlouhých letech chátrání byla před pár lety zachráněna a nyní slouží pro místní komunitu. Najdete tu víceúčelový sál, klubovnu i kavárnu. V současné době jsou Nebušice mimořádně oblíbeny expaty, cizinci, kteří přišli do Prahy za prací. Kromě blízkého letiště a krásného prostředí se za to zasloužila hlavně mezinárodní škola, kterou nyní navštěvuje přes 900 studentů 60 různých národností. A právě expati jsou nejčastějšími obyvateli těchto krásných vil. Největší kouzlo Nebušic se ale nachází ve starší centrální části, kde jsou menší domky, nalepené jeden na druhým, s malými zahrádkami a romantickou atmosférou. A právě v těchto místech mám na prodej jeden z takových domků. Austova 60, pojďte se podívat. Dům má ve dvou patrech asi 70 metrů čtverečních a malou zahrádku. Nabízíme ho za necelých 5 milionů korun a je to pravděpodobně nejlevnější dům v Praze, který lze nyní koupit. Jak se vám líbí v Nebušicích? Dokázali byste si představit zde bydlet? Napište mi to do komentářů. Za mě je to skvělé místo pro život, hlavně kvůli klidu, šárce a perfektní dostupnosti. Prostě jedno z nejlepších míst v Praze. Na tomto kanále pro vás každý týden připravuji nové video o zajímavých místech a o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Budu proto rád, když budete můj kanál odebírat. A pokud se vám líbilo toto video, zkuste některé další, například proč je Praha oblíbená mezi expaty. Mrkněte se, odkaz na video najdete dole v popisku. Děkuju a těším se příště na viděnou.